Vážení a milí posluchači, pěknou a příjemnou středu vám přeji. Vítám vás při dalším pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. Dnes tedy máme trošku změnu programu, vzhledem tedy k tomu uplynulému semináři. Nemusíte se bát, o zprávy nepřijdete, já jsem je přesunul na pátek, ale když hovořím o semináři, tak já jsem potkal na semináři velice zajímavého pana Vojtěcha Kutana, kterého jsem si na chviličku pozval dnes do vysílání, protože vám chce oznámit zajímavé věci a v podstatě vám tak něco nabídnout. Takže pane Kutáne, já vás zdravím ve vysílání, doufám, že připojení funguje a předávám vám slovo. Dobrý večer, vážení přátelé a posluchači Svobodného rádia. Vítám vás tady u toho pořadu, děkuji panu Kutrovi a něco bych vám teda velice krátce sdělil. Tak já jsem byl velice neposedné dítě a velice pohyblivé a živé. Miloval jsem svobodu a pohyb. A tak jsem se pohyboval a běhal jsem se, ze mě stal maratonský běžec. A já jsem v tom běhu pokračoval až do roku 89. A v té době se zvonilo klíčem a já jsem taky zvonil těma klíčema. A myslel jsem si, že je všechno vybojováno. A tak jsem vlastně ulehl a začal jsem spinkat a spal jsem jak šípková růženka. A jednoho dne jsem se probudil a zjistil jsem, že mám kolem krku obojek a že jsem přivázaný jako pes. Zděsil jsem se, urval jsem se a sedl jsem ke stolu, protože mě se příčí, když mi někdo chce vzít svobodu. Sedl jsem ke stolu a začal jsem psát a psal jsem, nejsem žádný psalec, není to rozsáhlé dílo. Napsal jsem knížku, která se jmenuje Zákony džungle a v té knížce popisuju něco o svobodě a nesvobodě. A jelikož chci probudit i ostatní spící, já už jsem se teda probudil a chci probudit ostatní spící, tak jsem se rozhodl, že s tou knížkou budu jezdit po vlastech a probouzet lidi. Ten program trvá zhruba hodinku a tam něco čtu z té knížky, hraju pár písniček Karla Kryla naživo, protože hraju na kytaru a trošku i zpívám a povídám si hlavně s těma lidma, kteří chtějí něco slyšet o té svobodě. První akci mám tady naplánovanou 28. března 18.00 v městské knihovně ve Walmsdorfu. Druhou akci mám naplánovanou 12. dubna o 14 hodin v klubu seniorů Rákosníček v Děčíně. V Děčíně se pak, tam jsem pozvaný ještě v listopadu, ale to je delší období. Takže když někdo bude chtít, abych tam k vám přijel a probouzel tam někoho, jsem ochoten klidně přijet za vámi, někam třeba na samotu u lesy, do lesa, ale to si dělám spíš legraci. Dávám na vás kontakt. Moje telefonní číslo je následovné. 723 911 665. Ještě jednou zopakuji. 723 911 665. A kdyby mi někdo chtěl napsat na e-mail, tak vojtech.kuthan@gmail.com. A ještě bych na závěr chtěl něco říct k rádiu. Velice si vážím toho, co dělají redaktoři, pán Kopal, jak se obětuje a dělá všechno pro svobodu, pro nás, pro všechny. A pán Chytra.
a všichni ostatní redaktoři. Já si toho nesmírně vážím a nechci zůstat pozadu, chci taky něco dělat. Já už jsem senior, ale vyzývám vás ostatní seniory, na nás to je, aby jsme se zvedli, i když nás bolí v zádech, loupe nám v kříži, aby jsme se zvedli a začali probouzet ostatní lidi. My máme zkušenosti, my to víme. Ale je třeba začít kolem nás probouzet okolí, sousedy, v rodině, děti vytáhnout od počítačů a začít s nima mluvit o svobodě. Protože svoboda je to nejdůležitější, co máme. Jo? Jestli někdo sedí u rádia, spokojně v křesle a kouše u toho jítrnici, tak to je sice hezké, ale můžu vám říct, že hmotné statky nenahradí tu svobodu, která, o kterou bychom měli přijít. Protože i ta jítrnice by nám potom v ústech mohla schořknout. Takže to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Pane Kutáne, já vám moc krát děkuju, že jste si udělal čas a jsem moc rád, že jsem vás na tom semináři potkal a poznal a že jste nám sdělil vlastně ty termíny a ta místa, kam jezdíte na vaše, řekněme, semináře nebo přednášky. Jinak knížku nebo knížku Zákony džungle, já už jsem ji přečet, je moc pěkná, takže ji doporučuji každému. Tak děkuju. Tak jo, taky moc krát děkuju a mějte se moc hezky a zatím naslyšenou. Taky naslyšenou. Tak vážení a milí posluchači, to byl pan Kután a vlastně na začátku říkal, tak dneska zprávy nebudou, já jsem je nestihl připravit a to vzhledem k semináři, který proběhl v poslanecké sněmovně na téma Istanbulská úmluva a manželství pro všechny. Ten seminář byl velice emotivní, já bych řekl, že mnohokrát více emotivnější než seminář, který jsme měli ten první před 3 lety. Zazněly tam nová fakta a já jsem byl překvapen, kolik poslanců a senátorů tam bylo přítomno, byť někteří jen chvilku, ale protočilo se tam hodně, hodně politiků. Takže, jak říkám, bylo to velice zajímavé. No a protože samozřejmě jste neměli asi všichni možnost nebo čas se přijít podívat, tak já jsem vám pro dnešek připravil vlastně ten můj výstup na půdě poslanecké sněmovny s tím mým příspěvkem, který jsem tam přednesl. Já se budu snažit takové ty, řekněme, nejrelevantnější příspěvky vám v rádiu postupně taktéž odprezentovat, poněvadž je to velice důležité a ta progrese vlastně týkající se ratifikace Istanbulské úmluvy pokračuje dále dopředu. Takže já vám nyní pustím ten záznam. Doufám, že si z něho něco vezmete a v pátek se s vámi budu těšit opět naslyšenou, kdy vám přinesu aktuální zprávy, které si potom samozřejmě rozebereme, protože to je 2hodinový pořad a bude s interakcí. Vážené dámy, vážení pánové, já vám moc děkuji, že jste přišli dnes na tento seminář a obzvláště vám děkuji z toho důvodu, že vím, že dnešním společností, v podstatě dnešní společnost zajímají jiná témata, potýká se s jinými problémy, ale my nemůžeme čekat nebo ignorovat, lépe řečeno, to, co se děje za našimi zády. Zde v průběhu
dnešního semináře již zazněly informace, co zhruba obsahuje Istanbulská úmluva, co obsahuje její důvodová zpráva Rady Evropy. Takže já trošičku zkrátím a vynechám svůj projev, protože ho mám opravdu dlouhý. Mým úkolem je přinášet fakta a důkazy. A my pro naše tvrzení ta fakta a ty důkazy máme. Vrátím se k té důvodové zprávě. Důvodové zprávě Rady Evropy, já vám pustím slide, která je mylně jak médii, tak aktivisty, tak některými politiky mylně vlastně označována za důvodovou zprávu Evropské komise. Důvodová zpráva Evropské komise k Istanbulské úmluvě je v podstatě nic neříkající pamflet, který jenom vychvaluje Istanbulskou úmluvu a hovoří o tom, jak je nutné ji přijmout. Velice důležitá a zásadní je důvodová zpráva Rady Evropy, jak jsem říkal, která je nedílnou, a to je velice důležité, nedílnou součástí Istanbulské úmluvy. A je to právě tato téměř 70-stránková důvodová zpráva Rady Evropy, na základě které česká ženská lobby, pan Cemper z manipulátorů a podobní v roce 2018 podávali trestní oznámení na člověka, který veřejně si dovolil vůbec jako první o této důvodové zprávě hovořit a v podstatě zveřejnit tento její obsah. Istanbulská úmluva není jen tak nějaká deklarace. Tak, jak se to snažil v předvolební debatě moderátor České televize pan Řezníček v podstatě, nechci říct vnutit, ale poradit nově zvolenému panu prezidentovi Pavlovi. Istanbulská úmluva je tvrdý, nekompromisní mezinárodní zákon. Je to úmluva, podle které se bude muset upravovat naše legislativa, a to jak ústavní, tak i na úrovni národních zákonů. Je to napsáno jak v Istanbulské úmluvě, tuším, že je to tam v preambuli, tak i v samotné důvodové zprávě. Co považuji za naprosto nejnebezpečnější na Istanbulské úmluvě, kromě tedy toho, že diskriminuje muže, a to pouze heterosexuální muže, kromě toho, že v podstatě obsahuje další tu genderovou ideologii a tak dále, tak to nejzrůdnější, co na té úmluvě je, že na společnost útočí přes děti. To je naprosto hlavním a ústředním tématem Istanbulské úmluvy a její důvodové zprávy. Takže já ty ostatní témata vynechám a já se hned vrhnu na ty děti. Než tomu ale tak učiním, tak mi dovolte, abych tyto dva oficiální úřední překlady
této důvodové zprávy s naším výkladem, nebo respektive s popisem, kde lze najít a kde lze spojit ty články a odstavce, tak abych je předal pánům poslancům přítomným, protože je to právě tato důvodová zpráva, která je obrovskou a mocnou zbraní proti těm, kteří tu istanbulskou ratifikaci Istanbulské úmluvy podporují. Sto stránek nikdo číst nebude, ale zhruba rok a půl trvající práce, nebo díky této rok a půl trvající práci, tak jsme k tomu napsali takový, můžu říct jednoduše řečeno, manuál, aby člověk věděl, kde ty pasáže veškeré najde. No a druhá věc je, nebo druhé téma, jsem si pro vás připravil vlastně tu progresi, to, jak vypadá plnění Istanbulské úmluvy v praxi a v podstatě, co nás čeká a nemine, pokud Istanbulská úmluva ratifikací skutečně projde. Ale pojďme nejprve k těm dětem. Istanbulská úmluva mimo jiné totiž zavádí mezigenerační konflikty. Jak zde bylo řečeno, rodina je nositelem a zdrojem pravé vazebnosti společnosti, což Istanbulská úmluva nejen absolutně popírá, ale dokonce, co je horší, i potírá. Zavádí mezigenerační konflikty, z nichž právo podle Istanbulské úmluvy má pouze ten, kdo se neidentifikuje jako muž nebo žena. Důvodová zpráva, odstavec 53. Neakceptovatelný je ve vztahu k právu rodičů na výchovu svých dětí článek důvodové zprávy, nebo odstavec 53, který hovoří o pohlaví jako společenském konstruktu. Podle genderové ideologie může být ženou i muž a muž i ženou, podle toho, kým se cítí být. Takové osoby nesmí být diskriminovány a nesmí na nich být pácháno násilí. Istanbulská úmluva považuje za genderově podmíněné násilí i psychické násilí. Ale pozor, význam vážné poruchy sama úmluva nedefinuje. Istanbulská úmluva přiřazuje domácí násilí dospělým osobám v rámci rodiny. Důvodová zpráva ale jasně hovoří i o dětech a násilí mezi generacemi, které se obvykle vyskytuje mezi rodiči a dětmi. V důvodové zprávě odstavec 41. Přijde-li tedy nezletilé dítě za svým rodičem s požadavkem o změnu pohlaví z důvodu, kdy se nestotožňuje s pohlavím biologickým, nebude mít rodič nebo rodiče možnost do takového rozhodnutí jakkoliv zasahovat, protože by se podle Istanbulské úmluvy a její důvodové zprávy Rady Evropy dopustili diskriminace a tím trestného činu genderově podmíněného násilí. V konečném důsledku budou mít rodiče strach z možného právního postihu v případech, kdy budou chtít se svými dětmi řešit jejich pohlavní a genderovou identitu. V tomto případě budou moci děti i udávat své rodiče za genderově podmíněné násilí, pokud rodiče vyjádří své negativní stanovisko ke změně jejich vlastní integrity, tedy ke změně pohlaví. Rodiče pozbudou tímto drastickým právním zásahem práva vychovávat své dítě podle tradičních hodnot.
Pomoc obětem genderově podmíněného násilí mají zajišťovat samozřejmě ženské organizace a například místní orgány se specializovanými a zkušenými pracovníky s důkladnou znalostí násilí na základě pohlaví. No a potom telefonní linky pomoci směrující oběti na správný typ služby a specifické služby pro děti jako oběti nebo svědky. No a podle Istanbulské úmluvy potom rodičům, tedy těm pachatelům genderově podmíněného násilí, bude uložen trest, včetně trestu odnětí svobody, nebo na nich bude uplatněno sledování nebo dohled a nakonec budou zbaveni rodičovských práv. Nelze-li jiným způsobem zajistit takzvaný nejlepší zájem dítěte, který může zahrnovat i bezpečnost obětí. To je v podstatě, možná si vzpomenete, k takovým těm výrokům, když se ratifikuje Istanbulská úmluva, budou vám kradení děti. Pojďme dál, indoktrinaci dětí genderovou ideologií, k jejich ovlivňování. Protože právě na to mám potom v té druhé části ty důkazy. Istanbulská úmluva ukládá povinnost zavést genderový mainstreaming samozřejmě do škol, ale pozor, i do dalších vzdělávacích institucí mimoškolních. Samozřejmě takové materiály musí obsahovat otázky, jako je rovnost mezi ženami a muži, genderové role bez stereotypů, genderově podmíněné násilí na ženách a opět, a to si prosím zapamatujte, právo na osobní integritu, který teda má být přizpůsoben měnící se úrovni vnímání žáků a zahrnut do formálních školních osnov na všech úrovních vzdělávacího systému. No a jak jsem říkal, tak genderovým mainstreamingem má být podle nebo bude muset být podle Istanbulské úmluvy zasaženo i neformální vzdělávání a to propagací této ideologie v dalších vzdělávacích zařízeních, jakými jsou komunitní nebo náboženské vzdělávací zařízení. Tady samozřejmě není divu, že právě církve se proti té Istanbulské úmluvě samozřejmě zcela logicky staví. Aktivity, projekty a instituce založené na sociální pedagogice, skauti nebo dívčí skauti, letní tábory, aktivity po škole a tak dále. Vyjmenovává to opět tato důvodová zpráva. Byla zde řeč i o financování. Samozřejmě ratifikace Istanbulské úmluvy přináší nekonečné obrovské peníze politickým, feministickým, LGBT a genderovým neziskovým organizacím. Mimo jiné jenom zmíním k tomu, že například stát bude povinen finančně odškodňovat oběti, které utrpěly závažné ublížení na těle nebo újmu na zdraví v rozsahu, v němž odškodné není uhrazeno z jiných zdrojů, například od pachatele, z pojištění, ze státních finančních zdrojů a tak dále a tak dále. Samozřejmě znovu zopakuji, že úmluva význam například vážné poruchy prostě nedefinuje, takže je to neuvěřitelně zneužitelné. A dále jsou tyto odstavce zneužitelné například ve prospěch osob podávajících křivá obvinění a jsou diskriminační vůči obětem jiných závažných trestných činností, které samozřejmě na žádná odškodnění nárok nemají. Thank you.
se dostanu ke kontrolnímu orgánu Grévio. Jedním z hlavních důkazů toho, že Istanbulská úmluva, její ratifikace respektive, má skutečně za úkol přinést nebo implementovat genderovou ideologii do národní legislativy, tak je chování a jsou postupy právě Grévia. Protože Grévio, pokud si pokud se podíváme například do Rakouska, tak jak můžete vidět na svých monitorech nebo na plátně, tak samozřejmě ten genderový mainstreaming nebo ta genderová ideologie byla pro Grévio při tom zkoumání nebo posuzování nejdůležitějším a nejhlavnějším tématem. Je pravda, že Istanbulská úmluva obsahuje spoustu odstavců týkajících se skutečného násilí na ženách, například zakázané mrzačení ženských genitálií a podobně. Nicméně v Německu, tak i přesto, že Německo v roce 2017 Istanbulskou úmluvu ratifikovalo, podepsalo ji už v roce 2011, tak tam několikanásobně takovéto případy těchto trestných činů stouply. Protože Grévio to zjevně nezajímá, legislativa je tam taková, jaká tam je, ale v Německu se dějí úplně jiné věci, ke kterým se dostaneme v souvislosti s Istanbulskou úmluvou. Ale k tomu za chvíli. Ještě se chci dostat ke skupinám, které ta Istanbulská úmluva takzvaně chrání. Tyto skupiny vyjmenovává právě přímo důvodová zpráva v článku 87. A máme tady těhotné ženy a ženy s malými dětmi, osoby se zdravotním postižením, včetně osob s mentálním nebo kognitivním postižením, osoby žijící ve venkovských nebo odlehlých oblastech, osoby zneužívající návykové látky, prostitutky, osoby pocházející z národnostních nebo etnických menšin, migranti, včetně migrantů bez dokladů a uprchlíků, homosexuální muži, lesbické ženy, osoby bisexuální a transsexuální, jakož i osoby HIV pozitivní, osoby bezdomova, děti a starší osoby. To jsou úplně všechny osoby, které má Istanbulská úmluva jakože chránit. V jakém směru a jakými prostředky, tak to už zde zaznělo. A že Istanbulská úmluva nezmiňuje například otce s dětmi, není vzhledem k diskriminačním odstavcům vůbec překvapivé, protože takzvaná ochrana se vymezuje pouze, jak jsem říkal, na homosexuály. A teď se podíváme, jak vypadá taková progrese Istanbulské úmluvy, když se ratifikuje. Můžete se podívat na genderové výukové materiály pro děti předškolního věku. Jsou to materiály zejména z Německa. Já už jsem je tady prezentoval na tom předchozím semináři. Ale jen pro připomínku, dětské knížky s homosexuální tématikou, panenka s přirozením. Tady je docela zajímavé, na levé straně ten nebinární, nevím, co to je,
Na straně pravé chlapec, který tam kojí tu panenku, velice zajímavé. Tak, já to tady přeskáču. Jo. A pojďme se podívat do Německa. Jak jsem říkal, tak Německo Istanbulskou úmluvu podepsalo v roce 2011 a ratifikovalo ji v roce 2017. Abychom měli představu o tom, jak vypadá reálné provádění Istanbulské úmluvy, stačí se právě podívat do sousední země Německa na tamní legislativu. Se současnou spolkovou vládou přicházejí nové na Istanbulskou úmluvu navázané návrhy zákonů. V Německu jsou největšími zastánci zákonů týkajících se přeměny mentality a postojů společnosti, tak jak přímo uvádí důvodová zpráva strany FDP, což jsou Svobodní demokraté a Zelení. Německá ministryně pro rodinné záležitosti Lisa Paulsová ze strany Zelených navrhuje novou legislativu. Marco Buschmann, který je tedy od Svobodných demokratů, je to katolík, je ženatý a má děti, jako spolkový ministr potom zajišťuje zákony, které dláždí cestu pro zelenou genderovou agendu. No a máte na svých monitorech nebo na plátně body té nové agendy, těch nových zákonů. Svobodná volba subjektivně vnímaného pohlaví od 14 let. To, že si děti budou moct od 14 let vybrat své vlastní pohlaví, a oni si ho, nejenom, že si ho budou moci vybrat, ale samozřejmě rodiče a nikdo jim do toho nesmí zasahovat, protože by se jinak dopustili toho genderově podmíněného násilí, jak jsem říkal. A neexistuje ani žádné lékařské doporučení a podobně. Vytvoření polygamie. Jedná se o svazky zodpovědnosti jako nového právního institutu vedle manželství pro všechny. To si rozebereme trošku víc. Legalizace propagace a reklamy potratů, to je těžké téma, já ho vynechávám, protože na to tady máme další odborníky. Zbavení volebního práva, otcovského práva biologického otce právním překrucováním lesbických vztahů s dětmi na manželství. A proto je potřeba ty muže heterosexuální diskriminovat. A zákaz takzvaných konverzních terapií, to jsou terapie týkající se homosexuálů, kteří prostě jsou nestabilní ve svém životě. No a samozřejmě nechybí pokuty za nesprávné genderové oslovování transsexuálů. Jinak k této agendě patří ještě, nebo pod ní spadá ještě, v Německu se tomu říká gendersprache, je to genderový jazyk, a je tady velkým překvapením, že jedna televize z konzorcia veřejnoprávních médií, jmenovitě VDR, tak před pár týdny oznámila, že nebude používat tento genderový jazyk, protože v podstatě v tom nespatřuje za prvé žádnou logiku, za druhé je to velice náročné a za třetí, že chce raději zůstat u toho tradičního jazyka tak, jak prostě je nastaven. Takže i řekněme, v tom Německu už se začínají trošku trhat ledy. Půjdeme k zákonu o sebeurčení.
To je takzvaný Selbstbestimmungsgesetz. Psal o tom i německý deník Die Welt. A zákon o sebeurčení, o který se zde jedná, má nahradit takzvaný transsexuální zákon, který povoloval změny genderové identity pouze psychiatrickými zprávami a byl částečně prohlášen za protiústavní. Reforma, která má také usnadnit mladým lidem od 14 let změnu pohlaví, je zasazena v koaliční smlouvě této spolkové vlády. Klíčové body byly potom zveřejněny v létě 2022. A kdyby měl někdo zájem, tak já mám tady přímo sněmovní tisk z německého Bundestagu. Je to druhé čtení a je z 13. ledna 2020. Ačkoliv je od té doby navrhovaný zákon na spolkovém ministerstvu spravedlnosti pozastaven, představuje skutečně zajištěnou výbušninu. Spolkové ministerstvo pro rodinné záležitosti vydalo v minulém roce brožuru, která desetiletým dětem doporučuje chemické blokátory puberty. A to není vše. Pro ty z vás, kteří to nedokážete přeložit, tak já vám teď řeknu, co je tam napsáno. Všimněte si nahoře vpravo, že skutečně je tam logo spolkového ministra pro rodinné otázky nebo záležitosti. A na levé straně stojí, jsem transpohlavní, odkud to vím. Vem si čas, vyzkoušej to. Cítíš se lépe, nebo cítíš se spíše jako slečna, nebo cítíš se jako chlapec. Důležité je, mělo by se ti dařit dobře. A teď pozor, jak v 10 letech já na to blbě vidím, a tady není ten displej. Ano. Jak budeš žít v 10 letech, je vlastně jedno. Jako muž, jako žena. Nemusíš se v tuto chvíli rozhodovat. A v tom pravém je vem si blokátory puberty. Seš ještě velmi mladý a ještě nejsi v pubertě, tak si můžeš vzít blokátory puberty. Toto pro 10leté děti zveřejňuje německé spolkové ministerstvo. Toto je, vychází z tohodle. A o čem vlastně ty blokátory puberty jsou, aby to bylo každému naprosto jasné? Například The New York Times zveřejnil obsáhlou zprávu o rizicích užívání hormonů shrnující zkušenosti asi 50 lékařských profesionálů a akademiků z celého světa. Ty vykreslují velmi chmurný obraz fyzického zásahu blokátorů puberty, které často nedbale a narychlo předepisují lékaři a psychiatři. Závěrem je, že léky mají negativní vliv na hustotu kostí. K podobnému závěru již došel sociolog Michael Bix, docent na Oxfordské univerzitě, který pro svou práci sestavil kolem 150 křížových odkazů z odborných studií. Bix poznamenává, že blokátory puberty mohou poškodit tvorbu kostí u dospívajících,
narušit sexuální funkce a dokonce negativně ovlivnit kognitivní schopnosti. Hormony potlačují přirozené uvolňování testosteronu a estrogenu, což vytváří negativní zpětnou vazbu ve vývoji mozku dospívajících. Podle Bixe jsou navíc závažné celoživotní vedlejší účinky hormonálních blokátorů jednoduše ignorovány. Stejně jako skutečnost, že tyto léky jsou schváleny, a teď pozor, pro léčbu sexuálních delikventů, nikoli však pro léčbu dospívajících, trpících genderovou dysforii. Takže tady podle této progrese se budeme moci za chvilku setkat s tím, že tu přímo z vládních kruhů budou dětem poskytovány oni ty blokátory puberty totiž to nejsou nic jiného než chemická kastrace. Jo? Takže pozor na to. Jdeme dál. Akční plán Queerleben, nebo Queerleben. Queer to je úplně všechno duhovýho, co si představíte. Transsexuálové, homosexuálové, lesby a těch 150 různých pohlaví a tak dále a tak dále. Akční plán Queer život v překladu pro větší přijetí LGBT lidí spolehá spolková vláda na agresivní převýchovu společnosti. Kde jsme to slyšeli, převýchova společnosti? No opět v důvodové zprávě Istanbulské úmluvy, změna postojů a mentality. Německá spolková vláda rozhodla o akčním plánu Queer život, v němčině tedy Queer Leben, ale navrhovaná opatření pro větší akceptaci a sociální participaci queer lidí jsou spíše nástroj totalitního režimu než liberálního státu. Již v listopadu loňského roku spolkový kabinet rozhodl o takzvaném akčním plánu Queer Leben. Plán vznikl pod vedením queer komisaře, samozřejmě jak jinak než ze strany zelených, Svena Lehmana, a má sloužit k ochraně životních podmínek členů LGBT komunity. Ve skutečnosti je to plán hluboké sociální restrukturalizace. Začíná oficiálním odklonem vlády od regulačního principu rovnosti pohlaví. Namísto toho má být iluze polysexuality instalována ve všech oblastech veřejného života, v rodovém a rodinném právu, ve školách, jeslích a výchově, v práci, v klubech, v péči o mládež a seniory, v uprchlických domovech, ve zdravotnictví a ošetřovatelství, ve správě a úřadech, ve věznicích. Nezištná německá vláda myslela úplně na všechno. No a krásně nám to koresponduje s těmi jmenovanými skupinami z té důvodové zprávy. Duha je prostě všudy přítomná, ale spolková vláda z ní nyní dělá nástroj pro ovládání mysli a aktivní pronásledování jinak smýšlejících. Tímto způsobem by společnost měla být zmocněna vzít v úvahu přijetí a ocenění životních plánů LSBTIQ v každém každodenní činnosti. LGBTIQ, prosím vás, neptejte se mě, co to znamená, násilí by mělo být přísně trestáno. Za tímto účelem vláda vybízí celostátní informátory, aby zřídili střediska pro hlášení anti-queer útoků, zvýšili ochotu obyvatelstva je hlásit, a opět ta povinnost tady je. A systematizovali statistické zaznamenávání násilných trestných činů. Velmi důležitá je samozřejmě převýchova dětí, aby se staly průkopníky probuzeného antirasismu. Autoři queer plánu píší o zvýšení vzdělávací a akceptační práce na téma LGBTIQ.
Budoucí učitelé a vychovatelé mají být systematicky školeni v rozvoji strategií pro antidiskriminaci a musí být vysoce citliví při řešení nepřátelství k tomuto LSBTIQ. Neuvěřitelný rozpočet ve výši 70 milionů eur byl vyčleněn na agresivní občanské vzdělávání v uvozovkách pod duhou a další prostředky na byrokratické posty, výzkumnou práci a vzdělávací iniciativy. Já si myslím, že k tomuto není co více dodat, ale jednu naprostou absurditu, kterou obsahuje Istanbulská úmluva, a pozor, najdete ji jenom v té důvodové zprávě, tak je popis toho, co je to vlastně podle té Istanbulské úmluvy trestný čin. Protože trestným činem je, já to teď v těch papírech nenajdu, ale to nevadí, já si to pamatuju, je vtip, špatný pohled, anebo blbá poznámka. To je trestné. Podle této důvodové zprávy je to trestné. Tak, ale pojďme dál. Protože tu máme další zajímavou věc. A to je transideologie i do jeslí. Další novinka. Ráno je váš syn ještě Erik, odpoledne chce být ale již Leonie. Záměrem aktuálního letáku Parity Welfare Association pro pedagogy je vnést toto naprosté šílenství do jeslí. Šílená teorie genderových ideologií o údajné genderové diverzitě se zvrhává v nástroj duševního mučení prostého lidu, před kterým nejsou imunní ani ty nejmenší děti. Nyní se na veřejnost dostal leták od německé Paritätischer Wohlfahrtsverband, v němž je ideologická převýchova řízená dětí státem v jeslích a mimoškolních zařízeních povýšena na jakýsi imperativ občanské společnosti v boji proti údajně všudy přítomné diskriminace osob opačného pohlaví. Na milé čtenáře se obrací předseda Parity profesor dr. Rolf Rosenbrock. Uvádí, že sexuální rozmanitost v dětství a dospívání je stále viditelnější. Sexuální sebeurčení, taky to máme v Istanbulské úmluvě, je podle profesora součástí obecného osobního práva. Ale zpátky k té brožuře. Ta se jmenuje v němčině Geschlechtliche Vielfalt in der Kinder- und Jugendhilfe Inter- und Transkinder 0 bis 6 Jahre od pana Rosenbrocka. Její autoři doporučují, aby pedagogové byli vnímaví k potřebám, a nyní pozor, trans dětí, a to ve věku od 0 do 6 let. Každý člověk je totiž jedinečný, a to i svým pohlavím, to nyní cituju z té brožury, což lze z pohledu levicově zelených, nebo to ještě ne, za chvilku, zelených sociálních architektů zredukovat na čistý cit. Utrpení a tlak na přizpůsobení se inter, trans a nebinárním dětem a mladým lidem jsou značné kvůli požadavkům heteronormativního sociálního systému.
Proto potřebujeme pedagogy, kteří se naučili dítě podporovat v jeho trans prožitku a empaticky doprovázet jeho coming out. Podle brožury je dobře, že existuje státní stacionář, který jako barevná mezikomunita podporuje dítě v jeho genderovém rozhodování a stojí po jeho boku s ohledem na neustálé přetížení rodičů, které Maxe s penisem nepromění v Leonii s vaginou. V případě nouze by se pedagogové mohli opřít o svou odporučovací pravomoc a odkázat dítě, jehož lidská práva byla takto údajně porušena, do peer nebo rodinných poraden, které jsou intercitlivé, aby se mohlo prosadit proti své původní rodiče. A znova odkazuju na Istanbulskou úmluvu a důvodovou zprávu, která jasně a naprosto zásadně upírá rodičům právo na výchovu vlastních dětí. A jako poslední se podíváme na Verantwortungsgemeinschaft. To je institut společenství odpovědnosti. Nechápu, proč se tady lobbystická skupina Jsme fair ještě vůbec snaží uzákonit manželství pro všechny, když v Německu jsou už o krok dále. Manželství pro všechny tam totiž postupuje další drastickou progresí. Jak nebezpečné mohou být snahy o změnu rodinné politiky, ukazuje v současné době právě, jak jsem říkal, sousední Německo. Manželství pro všechny, tedy manželství stejnopohlavních párů, již nestačí. Spolková vládní koalice nyní přichází tedy s tím balíčkem změn, ve kterém je zahrnut i nový institut společenství zodpovědnosti, takzvaný Verantwortungsgemeinschaft. V rámci této nové formy manželství může do těchto svazků vstupovat libovolný počet osob. Dopady na klasickou rodinu a zejména na děti budou samozřejmě drastický. Jedná se totiž o faktickou legalizaci polygamie. No a kriticky se k ní vyjadřuje i německý mainstreamový tisk, opět Die Welt, jak můžete vidět na svých displejích. Jak vidíte, tak jsme se nemýlili. Věděli jsme, že manželství pro všechny nebo manželstvím pro všechny ta progrese neskončí, že přijde něco novýho, něco dalšího, takže si zapamatujte institut svazků zodpovědnosti. Tam se můžou podle toho návrhu, tedy, který je mimo jiné obsažen i v koaliční smlouvě stávajících vládních stran, tak tam můžou do těchto svazků vstupovat sourozenci, já nevím, rodinní příslušníci mezi sebou, kdokoliv. Musí být tedy dospělí, nesmí to být děti. A jako poslední, k tomu už nemám žádný papír, tak jen připomenu, že Berlín slavnostně otevřel dvě nové LGBT mateřské školy. Ty školy se jmenují Růžový tygr, omlouvám se za tu hrubku, co tam mám, a Žlutozelený panter. Zřizovatelem a provozovatelem LGBT Schwulenberatung Berlin a Psychosociales Centrum für Schwulen, to je organizace, která ty školky vlastně vede. No a záměrem vytvoření nebo provoznění těchto dvou mateřských školek je
ukazovat dětem LGBT způsob života proto, aby se v budoucnu mohli snázeji rozhodnout. A co je velice zajímavé, takže právě v předsednictvu té organizace Psychosociales Centrum Fierschwule sedí Rüdiger Lautmann. To je člověk, který je členem pedofilní lobbystické organizace Working Group Human Sexuality a už od 70. let hlasitě lobuje za uzákonění pohlavních styků mezi dětmi a dospělými. Progrese, která nás čeká, bude-li ratifikována Istanbulská úmluva, protože znovu opakuji, že to jsou zákony, právně vymahatelné zákony, a pokud bude přijato manželství pro všechny. Tak, dámy a pánové, to je ode mě vše a já vám děkuji za pozornost.